padl nám sníhborci, takže bych to šel trošku provětrat někam. Tak jo, snad to nikde nerozblízkám. Mapy. A snad to tělo, a snad to nakopnu hlavně. Aha, nic dělám, chciplý motor, kurva. Hoši, to mi nic neřeknete? Můžu tolik šlapat. Oh, kurva. Ty pičo. Oči. Já se rozlízkám. Já se rozjebu jak cíp. Vypuklé to zadní kolo, more, zákaz předjíždění, a kurva, to říká, pičo, to je zatačka. Kdybych aspoň neměl také zpěté gumy. Mi došel benzín. Co je? Fiktl nejede. Pičo, zavada, hoši. Co je? No, ještě tam je? Co se, hoši, mohlo stát? Na fiktlu. Tak co bych vám řekl? Tak aspoň vám můžu něco povědět. Teďka video, Cream My Ride 5 vlastně vyjde v sobotu. Už je to video naplánované. Vyjde v sobotu, to bude taky dárek předčasný k Vánocům. No. A už mám vymyšlené i téma z Cream My Ride 6. Ta vyjde někdy kolem Silvestra. To se ještě přesně uvidím kdy. A možná někdo z vás bude vědět a bude mít nějaké kontakty nebo nějakou možnost nakoupit nějak levně nějakou pyrotechniku, nějaký ohňostroj. Chtěl bych udělat takový silvestrovský speciál, tou oslavu s ohňostrojem. No, všecko. Takže určitě vám
takže určitě, jestli má někdo možnost sehnat nějak výhodněji, levněji, třeba nějaké rachejtle, petardy, týmovnice a tak, tak bych určitě uvítal takovou možnost. Bych mu samozřejmě klidně udělal nějaký reklamu nebo něco. Teďka před tím Silvestrem určitě bychom se nějak domluvili. Takže to je Screammajera Česka. No samozřejmě, jestli to nebude, tak petardy, rakety koupím sám, že? O tom žádná, to není problém. Tak, já už jsem skoro doma. Zvědavý, jestli Pínska dneska vůbec ještě opravím s provozním. Vůbec nevím, co to může být, jako já jsem myslel, že mi jenom vypadlo napájení svíčky. Vypadá, že tam drží dobře. Tak nevím, no. Budu se na to muset podívat. Takže se mějte hezky a u dalšího videa čau.